Moji milí, snad neprozradím žádné tajemství, když povím, že vyšehradský pan probošt, monsignor Aleš Opatrný, oslavil v těchto dnech 80. Jistě si na něj pamatujete, vždyť dlouhá léta ochotně jezdil zastupovat sem do Koloděj už mého předchůdce otce Jana a později taky mě. A tak bych rád využil té krásné příležitosti a i když nyní otce Aleše nemáme mezi sebou, tak bych mu chtěl popřát za sebe i vaším jménem zdraví, štěstí, boží požehnání a nebeské království. No a teď je zvykem, že jubilanti dostávají dárky. A já to dnes ale tak říkajíc otočím na ruby a rozdělím se s vámi o jeden dárek od našeho oslavence, tedy vlastně o několik dárků, přesněji řečeno myšlenek z jeho výkladu k dnešnímu božímu slovu. Takže ta první myšlenka otce Aleše, nebo takové upozornění. Bůh není urážlivý a nejedná jako rozhněvaný mstitel. Tak praví Janovo evangelium. Bůh přece neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby svět byl skrze něho spasen. A tím zároveň zazněla druhá podstatná skutečnost, totiž, že Bůh touží po naší spáse. Je zajímavé, že mnoho lidí by vlastně dalo přednost tomu prvnímu případu, Bohu trestajícímu soudci. Ovšem za předpokladu, že ty tresty by dopadly na ty druhé, na ty, kdo mi domněle nebo i skutečně ubližují, na ty, kdo mi prostě a jednoduše nejsou sympatičtí. Jenže takový Bůh neexistuje. Musíme se smířit s tím, že Bůh nechce smrt hříšníka, ale chce, aby se obrátil a žil. Jinými slovy, zopakujme si to, Bůh touží po naší spáse. Tady ovšem často vzniká další nedorozumění, jde o to, co to je ta spása, že lidé totiž často chtějí zachránit od něčeho, spasit od něčeho, od čeho vlastně zachránit nepotřebují. Případně spasit od toho, co je ohrožuje jen relativně, jako nějaký neúspěch, ztráta místa, úraz, anebo jenom nezdařená dovolená. Samozřejmě nic z toho není maličkost, ale ve srovnání s cenou věčného života se přece jen jedná o věci druhořadé. A přece právě na nich lpíme, nebo jich se bojíme. Od všeho možného bychom rádi, aby nás Pán Bůh uchránil, ale o jeho spásu vlastně nestojíme. Navíc je patrné, že naše civilizace dodává člověku mnoho jednotlivých poznatků a tím vzbuzuje iluzi o hlubokém poznání světa a o pochopení života. Máme spoustu jednolitých informací, ale nedovedeme si je poskládat dohromady. Ovšem, myslíme si, protože máme těch informací spoustu, že rozumíme životu. Ve skutečnosti však dnešní člověk mnohdy chápe smysl života mnohem méně, než tomu bývalo v době dřívější. Vezměme si jenom vztah k práci. Něco, oč se opíral smysl života mnoha lidí, a to se dneska určitým způsobem začínává kymácet. Výsledek je tedy ten, že po spáse netoužíme, ale jenom bychom si rádi nechali pofoukat svoje bolístky. Teď tedy za sebe dodávám, že tohle určitě neznamená, že máme jako idealizovat minulost, už vůbec ne tu komunistickou, prosím vás, jo, to ne. A že bychom teda měli zas pohrdat současností, postmoderní nebo já nevím jakou. Jen je třeba si uvědomit, že tentýž úkol, totiž obstát před výzvami života, je dnes asi v mnoha ohledech náročnější než dřív. Co z toho plyne? Máme se jako litovat, že to máme těžší než ti jiní? To určitě ne. Ale měli bychom pro sebe navzájem mít víc pochopení a projevovat si víc vzájemné podpory a pomoci. Máme to totiž těžší všichni. A teď bych se ještě znovu rád vrátil k té spáse. Bůh touží po mojí spáse. Není to úžasné? Na tu myšlenku je vlastně docela těžké si zvyknout. Vždyť žijeme ve světě, který je docela často zlý, nikdo nám nic zadarmo nedá. Mocní tohoto světa mají tendenci soudit a odsuzovat, i lidé mezi sebou se perou o to, kdo bude mít větší moc a vliv.
A Bůh, že mi zdarma nabízí spásu? Mně? Bezvýznamnému hříšníkovi? Já se přiznám, že jsem se s tím ještě úplně nesrovnal. A proto na mě často útočí strach, že někdo objeví a využije moje chyby, strach z mých vlastních selhání, strach z toho, že Bůh nadržuje druhým a na mě zapomíná. Tak ano, tím strachem se člověk může nechat spoutat, ale je tady ještě docela jiná možnost, totiž skutečně Bohu uvěřit, že touží po mojí spáse. Nejenom, že existuje, nejenom, že je pánem světa, já nevím, jak to všechno učí, ty jednotlivé články víry, ale uvěřit, že Bůh touží po mojí spáse. Tato víra mě zbavuje strachu a osvobozuje k lásce. Tento souhlas přináší vykoupení a umožňuje spočinout v Boží blízkosti. Ještě jednou, na závěr. Bůh touží po mé spáse. Snad by ani nebylo dobré si na to zvyknout, ale je možné a je na nejvýš potřebné to přijmout.